A dneska si ukážeme 4 cviky na břicho. Břicho je jedna z nejtěžších partií na cvičení a spousta lidí to fláká nebo používá špatné cviky. Dneska si ukážeme 4 takový ty základní, které fakt hodně pomáhají, a když to budete cvičit poctivě 3krát týdně, tak si myslím, že budete mít hodně dobrý výsledek. Cvičte vždycky 30 vteřin a 10 vteřin pauza a cvičte okolo 40-50 minut. Tak začneme prvním. Při prvním budeme potřebovat buď ručník, nebo nějaký malý polštářek, anebo takový ten malinkatý míč, který si můžete koupit v posilovacích potřebách nebo v lékárnách. Chodidla budou takhle na zemi, nebudou takhle, ale takhle na zemi. Ručník si dáme semka, takhle, ruce nahoru a jdem nahoru. Výdech. A nejdem až takhle dolů, ale takhle, aby to břicho bylo furt zatětý. Jo, a jdem. Vždycky výdech. Hezky pomalu, žádný takový bláznový jako tohle. Hezky takhle pomalu. Výdech. 40 vteřin, pak 5 nebo 10 vteřin pauza. Jo. Další cvik, ten je taky úplně fantastický. Lehneme si takhle, natáhneme nohy a nahoru. Nahoru. Výdech a znova 40 vteřin. A pak 5 nebo 10 vteřin pauza. Tady základ je mít takhle ty ruce a vždycky se takhle vyšvihnout nahoru. Ucítíte, jak páje vás behne. Tak. Další z dobrých cviků, který hodně pomáhá na břicho. Tak, dáme takhle ruce nohy nahoru. Většinou do ruky je dobrý mít něco těžšího, co má třeba půl kilo a jede se takhle do strany. Dotýkáme se země. Zkusíme jít rychleji. Základ je mít ty nohy nahoře. Mít je takhle dole a vůbec prostě nahoře. A jdeme takhle. Jdeme rychle zase 40 vteřin. A jdeme hezky. Další z cviků, který je naprosto famózní, tak si jdeme zase na záda. Tak. A buď můžeme takhle s skrčenýma nohama, nebo s nataženýma. Jo. Ale já si je skrčím, bude takový trošku těžší. A jdem. A jde o to, že pravou ruku natáhneme. Dáme ji pak takhle dolů. Vždycky takhle nahoru, ke stropu. Dotknout se palce. Takhle. Palce. Hezky pomalu. A zase 40 vteřin, 10 vteřin pauza. 40 vteřin, 10 vteřin pauza. Tak, tohle byly základní 4 cviky, když se budete cvičit 3krát za týden. Jak jsem říkal, 40 minut pro začátek nedržíte moc asi, takže zkoušíte 10 minut, pak přijde 20, pak 30, pak 40. Záleží na tom, jak pak budete chtít a jak na tom budete fyzicky. A výsledek je famózní už po měsíci. Mějte poctivě stravu, to je na tom nejdůležitější. Tu si najděte na netu, jak správně s přecvičením. Choďte běhat, to je nějaký základ. Se mějte a